Přípravný zápas Dukly Hlava proti Třebíči, poslední pro oba dva týmy sezóně. Přípravný bude hodnotit prvně pan Sobotka, trenér Třebíče, a poté pan Zeman, takže poprosíme. No tak já, když takhle zhrnu, tak si myslím, že to byl takový ten poslední přípravný zápas. Náš účel to splnilo, my jsme ještě samozřejmě zjistili, kde nás trošku tlačí bota, kde máme rezervy, ale myslím si, že jsme tady byli Dukle vyrovnaným soupeřem a že ve finále ta remíza je spravedlivá, no a v tom prodloužení už bohužel pro nás byla Dukla šťastnější, dala gola v přesilovce a mě trošku v závěru, to je taková ta slabina, nebo taková ta to mladého týmu, že my jsme měli 5 minutovou přesilovku a mali jsme si ještě 3x inkasovali a myslím, aby jsme rozhodli a dali gol, takže tam ještě na to musíme trošku víc zapracovat, aby jsme v těch přesilovkách byli ještě produktivnější. Tak jak řekl kolega tady, byla to generálka před soutěží a my jsme tam našli spoustu výborných věcí, ale i nějaké věci, na které se musíme podívat, a těm hráčům musíme zítra ukázat, aby se těch chyb vyvarovali. Myslím si, že jsme dali 3 krásné góly a Martin tady říkal, že remíza byla spravedlivá. Já si myslím, že jsme měli vyhrát v základní hrací době a že jsme šli víc naproti tomu vítězství, i když to bylo v prodloužení, který se hraje 3-3. Dali jsme ten gól v té přesilovce, říkám znova, dali jsme, myslím si, že 3 krásné góly a po právu se vyhráli. Mohl bych se obou trenérů, co vlastně říkají na ten formát toho prodloužení ve třech, jak to vnímají? Tak jako já si myslím, že to bude atraktivní, že diváci budou spokojení, horší to bude pro hráče, ty budou se dát 3-3, že jo, po 60 minutách, ale jakoby určitě to atraktivní to prodloužení. No, já to jenom doplním, já si myslím, že to opravdu pro ty hráče bude po 60 minutách to bude náročný, ale myslím si, že to je dělání z pohledu, aby padaly góly, protože v těch situacích 3-3 tam to bude nahoru dolů a tam bude neustále přečíslení a to, takže myslím, že budou padat góly a že to je ku prospěchu hokeje.